Jo, zkrátka, že odrazená mé ruce vzkopla nějakou oil drum, jakože barel s olejem. Barel s olejem, to si nedokážu představit. Je krásná, ano, je hezká, ale také smrtící. Predátor, ta osoba, leopardí žena. Nože dobrá, pane Rajte, váš křížový slech. OK. A kde je ta? Jo, a to byla asi jako nějaká plenta na těch. Jo, je to ta plenta. Jsem si jist, že myslí tu zeď vedle toho auta. Přesně tak. No, byla tam stěna asi 6 stop vysoká. Očividně se snažila skrýt. Docela přirozená věc pro docela přirozená věc, co by udělal kriminálník. A co jste udělala vy? Rychle se mi zadržela. A jak se tam dostala, jako? Jak se tam dostala, jako? To přilezla ten plot? Dobře, no. Tak jo, tak přilezla plot, OK. Říkáte rychle, byla jste blízko podezřelé? Jak jsem právě řekla. Byla jsem celou dobu jsem byla od ní jenom 30 stop. Možná, že bych měl zatlačit víc. Pres. A rád bych to viděl na těch plánech, jenom aby, jako jenom pro pořádek. To auto, jako a své auto jste zaparkovala tam. Byla návštěvník, tím pádem musela parkovat v bloku B. Takže vy jste viděla tu vraždu odtuď? To by bylo asi tak 30 stop od toho auta, ano. Je to tak, sečno Stárová? A ano, to je pravda. No jenže tam je před vámi ten plot. Právě. Samozřejmě jsem ho přelezla. No, tak jo. Úžasné! Kofa v Queen, Lunch Lady Atlet, v skutku. Ale to přelezení toho plotu by chvíli trvalo. Takže se k mé sestře nemohla dostat tak rychle. Ano, máš pravdu, ten plot je vysoký zhruba 9 stop. Jak nemohla slečna Skyová utéct? No ale pravda, no. No jo, ale jak mám zatlačit? Na co mám zatlačit? Přesně řečeno, co mám předložit a říct, že to nemohla být tak rychle. Fotku? Ne. Já pojedu dál raději. No, your honor, what do you think about the witness statement? Phoenix Wright, you are fucking... Donkey. Nebo jak říká Gordon Ramsay... Donkey! Objection overlord. Fuck. Dobře, já to projedu všechno. Rychle se mi zadržela. Mínila se o tom šátku? Co přesně říkala? Pokud si dobře vzpomínám... Jo, kdybych si přesně vzpomínala, už bych vám to řekla ve svém svědectví. Aha. Nicméně, všechno, co jsem slyšela jí říct, bylo slovo muffler. Jenom to jedno slovo? Takže... To, co jste slyšela, nebylo, jak na vás mluví podezřelá, ale na někoho jiného? Ano, hlavní žalobkyně mluvila do svého telefonu. Její telefon, chcete říct, tenhle telefon? Tím telefonem chcete říct tenhle mobil, který byl objeven na místě činu? Ano. Jo, jakože ultimátně. Ultimátně? Má paměť.
dokonalá. Je jako salmon je losos. Je jako losos, když plave proti proudu, chápete? Ne, to soud nechápe, slečna Starová. Hlavní žalobkyně se nejprve snažila použít tu telefonní budku, která byla tam na stěně. Na stěně? Přesně tak. Jo, tamto. Blízko aut, blízko auta, kde je tam prostě, že tam je nějaký ten emergency phone, no. Zdá, bohužel však nefungoval. Počkej, jak to mohla vidět, jako když přelízala plot. Takže proto použila svůj telefon, mobilní telefon skutku. Ten telefon, co tam byl, ten den nefungoval. Dobrý postřeh, svědkyně. Dobrý postřeh? A co se stalo s dobrým svědectvím? Měla byste to však samozřejmě přidat do svého svědectví. Ty věci, které musím činit, abych uspokojila tohohle nováčka. Aha. Počkat, spíš teďka bych to mohl presnout. Myslíte si, že byste mohla změnit pro usoud... Jako, že byste mohla změnit... Poupravíte své svědectví? Aha, chtěl jsem se zeptat na tu samou věc. Řeknu to jenom jednou, takže poslouchejte dobře, nováčci. A jak to asi mohla vidět, co tam dělá za tou stěnou? Hlavní žalobkyně bodla tu oběť a utíkala za tu plentu. Zvedla ten telefon na stěně, ale nefungoval. A jak to jako mohla vidět? Takže vytáhla ze své kapsy svůj vlastní mobil. A jak to mohla vidět, jako já tomu nerozumím. A během té doby, a jako v tu dobu jste přilezla tu, ten plot. Hoho. Pak jsem tvrdě zvedla jí, jako chytla její ruku. Hlavní žalobkyně položila ten telefon. A vy jste viděla, jak to dělá? Co se děje, pane? No přesně tak, jak to mohla vidět, když stála za stěnu. Dobře, ale co mám presnout? Jako co mám předložit přesně? Jo, tu mapu, dobře. Začíná mi docházet, že máte nějaký osobní problém se slanou Skyovou. Svědkyně je bývalá detektivka. Teda, bývalý detektiv. Její svědectví je neposkvrněno osobními pohnutkami. No, kdo by si to byl pomyslel, že budeš můj rytíř ve zlatém, nebo jakože v lesknoucím se brnění žalobce. Ty, kdo společně s hlavní žalobkyní mě před 2 lety vyhodili. No, slečno Stárová. Toto je zcela fatální problém ve vašem svědectví. Jak ho vysvětlíte? Nevím, o čem to mluvíte. Zahrávej si se mnou. Já ti to donutím všechno sníst. Podívejme se na ty plány, na ten plán. Řekla jste, že jste viděla zločin z tohoto místa. Ovšem, pokud je to pravda, nemohla jste vidět, jak slečna Skyová používá ten telefon. Víte, já mám rentgenové vidění. Věřím, že už chápete, kam tím mířím. Ten telefon je za tou plentou. Pokud byste byla v bloku B, nemohla byste to vidět. Trdum. Pořadek.
pořádek, co to všechno znamená? Je to jednoduché, vaše ctihodnosti, a přestaňte zpívat. Nedusila se obědem, dusí se lži. Svým vlastním lži. Lži mi. Grr. To je docela tvrzení. To je jako docela silné tvrzení, pane Rajte. Možná byste mi dovolil otázku? Řekněte nám přesně, v čem přesně ta svědkyně lže. A tady začíná protiútok. Nemůžu to podělat. Svědkyně lže o co viděla, kde to viděla, pořadí události. Ne, to asi ne. Ne, sečneska já používala ten telefon před vraždou. Aha, to mě nenapadlo, to asi nebude správně. To je blbost. To jim vzalo vítr z plachet. Pane Rajte, nerada bych vás obtěžoval, když slavíte své vítězství, ale posral jste to. Ale... Proč by někdo používal ten telefon před vraždou? No právě. Ho? Já jsem to udělal špatně, já jsem měl dát, odkud to viděla, ježiš, já jsem debil. A zrovna, když si myslíte, že už nemůže klousnout hlouběji, on vás znovu překvapí. Tleskám vám, pane Rajte. Vy jste si objednal ten Orange Peel Lunchbox, že? Já hádám, že to mě naučí nevzrušovat se předtím, než vidím důkaz. No a ano, ještě jeden pokus. Ha. Vidím to v tvých očích. Nenaučil ses vůbec nic, že? Řekni nám přesně, co, jaká je to lež, ano. Samozřejmě, kde to viděla? Snažila se použít ten telefon, ale byl mimo provoz. A co je na tom faktu tak důležitého? Nic. Nemělo by absolutně žádný smysl, aby o tom lhala. Aha. Svědkyně skutku viděla sečnuská Jova, jak používá ten telefon. Jinak řečeno, sečna Starová viděla ten zločin z jiného místa. Z jiného místa? No tak to je zcela bezvýznamná lež, pokud už... Tak tohle je bezvýznamná lež, pokud bych jako... Pokud už jsem nějakou viděl. Předtím, než nazveš moji lež bezcenou, aspoň mě ji nech vyslovit. Dovolte mi položit otázku našemu chytrému slovníku. Ne, zkrátka našemu chytrákovi, panu Rajtovi. A kde přesně byla ta svědkyně, když viděla ten zločin? No, tak jasně, to místo, kde byla, je tady. To znamená, tady někde. V Ačku. Pokud by byla tady, mohla by vidět, jak ten telefon jak používá ten telefon. To je pravda. To řeší ten problém, no, tu záhadu. Ano, to by jí skutečně umožnilo vidět na ten telefon, ano. Ale pokud byla tam... Byla by schopná ji zadržet ještě předtím, než by ona vytočila ten, na tom svém mobilu to číslo. Oh. Pochybujete o mé rychlosti? Jsem schopná uběhnout 150 stop po 9 sekund, víte? To fakt tak rychle? ano, vaše stíhnost. Tak security room? A pak by zase neviděla na toto. Existuje jenom jediné, pak by neviděla na tu vraždu přece, ale. Existuje pouze jediné místo, kde mohla být. Ta stanice ochranky?
V skutku ta místnost pro ochranku v těch podzemních garážích je velice dobře umístěna. Je postavena na druhém patře, takže vidíte na celé parkoviště. Odtud by byla schopna vidět ten telefon. Ale proč tam? Existuje spousta dalších míst, odkud by mohla ten telefon vidět. Ne v tomhle případě, vaše ctihodnosti. A jo, jasně, světkyně vzhledem k tomu, že není zaměstnankyní, nebo zkrátka majitelkou kanceláře v těch kancelářích žalobců, nemohla se nacházet v bloku A, jasně. Jediné místo, odkud by mohla vidět zločin a tu část za plentou je tady, ale když přece to by viděla přes tu, já bych řekl, že je to dostatečně vysoký, aby neviděla nic, ale tak dobře. Vzpomínám si, jak jste ve svém svědectví řekla, že jste přinesla oběd svému příteli v té, jo, tomu sekuritákovi, ano? Jasně, no. No, slečno Starová. Po kolik už let jsem dostávala z mužů to lepší. Abych si myslel, že to může celé změnit. Jo, jakože jsem získávala z mužů vždycky to lepší, aniž by mě napadlo, že se to může někdy obrátit. Dnes muž dostal to lepší z Angel Starové. Pořádek, světkyně, co jste to udělala? Bývala jste detektivem. Měla jste být lepší. Já se neobracím zády. Vina bude prokázána, potrestána. A já udělám cokoliv, co budu muset udělat, aby byla spravedlnost vykonána. Vina to mluví o slečně Skyové. Pane Raiten, nepřipadá vám to divné? Proč slečna Starová lhala? To nedává žádný smysl. Když mohla říct, že prostě ten zločin viděla z té stanice pro ochranku. To je pravda, no? Když by to nic nezměnilo. Přesně. Tahle fotografie hovoří za vše. Byla to obžalovaná, která bodla oběť. Pravda stále zůstává. Stále je platná? Nesouhlasím, pane Edgeworthe. Co? Kdyby byla svědkyně usvědčena z lhaní, čekala by pokuta. Ona to ví. Neriskovala by to bez dobrého důvodu. Takže řekněte nám, jaký je její důvod, pane Raite. Já? Kdo jiný? Pane Raite, pojďme si zopakovat, co víme. Sežda Starová viděla ten zločin z té místnosti pro ochranku. Ale lhala a řekla, že to viděla z bloku B. Musí v tom být nějaký zásadní rozdíl, ale co by to změnilo? Rozdíl ve světle asi těžko. Vzdálenost od zločinu. Úhel pohledu. Je to jedna z těchto dvou věcí, ale... Úhel pohledu? Proč úhel pohledu? Takže by... Já nevím, já zkusím tohle. Mění to vzdálenost mezi jí samotnou a místem zločinu. Mé kondolence, pane Raite, ale podívejte se. Ale když se člověk podívá na ty plány, tak je to docela jasné. Jo, ta vzdálenost mezi místem činu a tou strážnicí je 30 stop. Nevidím, jak by to změnilo cokoliv, co by viděla.
co viděla, jako jako to, o čem se bavíme, není to, co viděla. To, co na čem záleží, je čas, za jaký by se dostala na místo činu. Aha. Slečno Stárová. Vy jste viděla ten zločin z té strážnice. No a teď jak dlouho by vám trvalo dostat se od tama až na místo činu, kdy jste zadržela slečnu Skyovou? No, svědku? Vy. Ano. Dáte si oběd? Objednal jste si Squid Wheels, že? Kvalita mých obědů právě šla od těch, od jakože nízké až po zoufalou. Nesla jsem PB&J lunch s čerstvým Boysenberry. Boysenberry, vůbec nevím, co je. Ale jam je jam, no. Tak s nějakým jamem mému příteli. Boysenberry svému příteli. Nebyl ale ve strážnici, tak jsem čekala. A ten zločin jsem uviděla z toho, jako přes to sklo. A předtím, a než jsem si uvědomila, co dělám, běžela jsem k místu činu. Ale dveře byly zamčené, nemohla jsem je otevřít. Aha, tak to celý oběhla, jo. To je spousta času přece, pro boha. Právě proto jsem musela jít přes ten, přes tu část pro návštěvníky v bloku B. To je docela jako zacházka. No dobře, ale teď ona přece řekla, že to vyfotila ještě předtím. I když vlastně je jasný, že tam je na ní krev, takže to vyfotila až potom. Trvalo mi to pravděpodobně 5 minut, než jsem se dostala na místo činu. 5 minut? 5 minut? To všechno zásadně mění. Ale byla to ta žena, která sedí tam v té části pro obžalovaného, kdo ho bodla. Vím to a mám důkaz v podobě fotografie. Přísahám na svoji nejlepší plastovou tu vidličku. OK. Máte pravdu. A vidlička je úžasný vynález. Chtěl byste další kaviárový oběd? Samozřejmě. Oh. Pane Rajte, musíte něco udělat. Mám jakékoliv důkazy, abych to zastavil. Zkusme. 5 minut mezi viděním vraždy a zadržením, přemýšlejte o tom. Za tu dobu byste byla schopna uvařit těstoviny. A pokud je máte ráda, al dente. Mám lunchboxy, které jakože krájí nebo dělí pastu na knoty, nováčku. Dost. Ne. 5minutová pauza, nebo jakože 5minutové jakože nic. Není to divné? Divné? Pokud byste byl kriminálník, co byste dělal s těmi 5 minutami vaší stíhodnosti? No, zdrhal bych. No, hádám, že bych utekl z místa činu. Hej! Nechápejte to špatně, já jsem nikdy... Ale máte instinkt zabijáka. Utíkal byste. Ale tentokrát to bylo jiné.
Slečna Skyová se doplazila na místo činu, dokonce si ji vyfotila. Žádný kriminálník by se takhle nechoval, to nedává smysl. Jaagarch? Nuže, zdá se, že jsme už došli konečně na konec tohoto svědectví, to zas bylo něco. Tato svědkyně má něco proti obžalované a v jejím svědectví je díra. No, spíš prázdné místo. Pane Edgeworthe, už je připraven další svědek? Bohužel... Zdá se, že jsem trochu přecenil osobní, jako profesní historii této svědkyně. Máme to, dokázali jsme to, pane Knighte. To bylo až moc šťastné. Až jsem si z toho zívl. Ne. Obávám se, že Kofaf Queen byla sesazena z trůnu. A tím pádem je soud přerušen. Pane Edgeworthe, objednal jste si Squidwheels, že? Na ten se snažila nachytat i mě. Raději bych si nebral žádné zbytky od obhájců, jakože po obhájcích. Máte ještě co říct? Já... Možná bych vás byla schopna zachránit. Mám drtivý důkaz. Cože? Není to další z jejich tajných, nebo teda takože podvodných lunchboxů? Nějaký trik? Omlouvám se, ale už nemáme žádné další otázky, které bychom vám položili, slečno Starová. Není toto náhodou váš Jumbo Lunchbox? Wow, triple decker! To ne, to vše moc. Zedem jakože k výdrží svědkyně, dovolím ještě jedno svědectví. Pojďme si poslechnout o tom rozhodujícím důkazu. Jak říká moto Lunchlandu, nebudete zklamán. Co vytáhne ze svého lunchboxu tentokrát? Já už mám strach normálně. Měla jsem zmínit těchto 5 minut, když jsem se nedíval na místo činu. A teď... A teď k té botě oběti. No, to jsem ještě jako nevytáhla. Na téhle botě byly nalezeny dva typy krve. Jedna byla samozřejmě oběti. A ta další byla obžalované, seční Skyové. Tato bota to dokazuje. Je to nepřekonatelný rozhodující důkaz. Já jsem se rozjíval, já musím se přestat natáčet. Cože na té botě byla nalezena krev? Zkuste Lunchland. Všechno pro vaše obě, všechno co potřebují vaše obědy a rozhodující důkazy. Rozhodující drtivé. Svědkyně, co to všechno znamená? Proč je to poprvé, co slyším o tomto důkazu? Jednoduché, jak už jsem řekla, nevěřím vám, z důkazy vám nevěřím, pane Edgeworthe. Právě proto jsem se rozhodla vzít svobodu vyšetřování na sebe. A máte, už jste na tom provedla krevní testy? Tak je to nudí, ty krevní testy. Nezmiňovala jsem se už? Mám 3 přítele na forenzním oddělení. Super. Ať tak či tak, vaše ctihodnosti, nemohu to přijmout jako důkaz. Cože?
Měla byste znát dvě základní pravidla práva na, jako důkazového práva, slečno Stárová. Pravidlo číslo 1. Žádný důkaz by neměl být předložen bez potvrzení policie. Jinak řečeno, tato bota je nelegální důkaz. Alespoň pro tuto chvíli. Je to tak, pane Rajte? Zdá se. Edgeworth, zdá se, že slaví. Ne tak rychle, pane Edgeworthe. Nezapomínejte, že jste bývalá detektiv. A jak už jsem se předtím zmiňovala, tato bota už byla předtím testována členem forenzního oddělení. A jak vidíte, byla potvrzena policií dnes. Dokonce i jakože člověk jako by v fotovkách z lidu může vytvořit oficiální důkaz, pane Edgeworthe. Ne. Je to tak, pane Raj, ale nechápu, proč to Edgy mu vadí, když to dokazuje, že tam lana byla. Zdá se, Edgeworth vypadá docela územně. Ale i vy byste si mohl nastudovat to důkazové právo, opravdu. No, jakože námitky obžaloby už nesedí, nebo už nemají opodstatnění. Zdá se, že tento důkaz jako splňuje první právo důkazového práva. No, první podmínku důkazového práva. Nuže. Zdá se, že proti sobě jako zase proti sobě svědku. Cokoliv, co zajistí, že vina bude správně bude vynesena správná vina. Ble. Nože, pane Rajte, můžete začít křížový výslech. To teda nevím, co budu křížově výslýchat. A kde jdeme tomu?